A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval mého milého kolegu Pavla Novýho. Trošku si mě vyděsil s tou rouškou, protože tobě nikdy nebylo rozumět ani bez roušky. No právě, takže když mi slíbíš, že se nepřiblížíš blíž než na 2 metry, tak si ji sundám. Neboj se, to nehrozí, to bych si nikdy nedovolil. Dobře, sundám. Obzvlášť u tebe ne, protože ty jsi si už absolvoval, už jsme to tady probírali, když si tu Nilskou horečku. Jo, jo, to je taky vir. To byl taky vir, ten si ale naštěstí vybral jenom tebe v celé republice. Já ho od někud přivez. Já vím. Já byl importér. No, ty jsi byl importér, ale... No, ale ty jsi ve výborný kondici, člověče, fyzický, protože s ohledem na to, že to je pěkný svinstvo, jak dlouho jsi tenkrát ležel? 3,5 měsíce na áru, pak jsem strávil 5 neděl v Motole na rehabilitaci, pak mě rovnou přivezli do Kladrub, no. Tam jsem byl skoro 6 měsíců, pak jsem byl nějakou chvíli doma, pak jsem tam byl ještě 3,5 měsíce, takže jsem marodil několik let. No a dneska to vypadá, že to byla chřipčička jenom, čověče. No, má to svoje následky, jo. Trvalé v podstatě. Jo. No, no, no. Jako trošku. Některý svaly se nevrátily, jsou atrofovaný tak, že pánevní dno je vlastně nejvíc poškozený. Pánevní dno, to já nepoužívám vůbec. A jak jsi dělal děti? No určitě ne pánevním dnem. To máš špatný informace. Nic na tom, co mám vzadu, nemělo význam, pokud šlo o děti. Ty máš pánev v obráceně, že máš pánevní dno vzadu. Já nevím, kde mám pánevní dno, mě to nikdy nezajímalo. Jako... Podívej se na Google, ten je chytrej, ten ti to ukáže. Ale proč bych se zaobíral pánevním dnem? No ty ne. No. Já se jim zaobírám. A kde ty ho máš? Já ho cvičím. Kde ty ho máš? Tady. Ty máš, tam máš pánev. No tady mám pánev. No tady máš pánev, ne? No to jsou taky, tam taky je. No čili my máme všude pánev, jako... A tady máš tytky kosti, to je předek tý pánve. Myslím, ty máš pánev jako po celém těle, teda. Ne, tady, v této oblasti... A ty máš tytky kosti? 2 dokonce. Já myslím, že to má jenom ženský. Ty se styděj za ně, a nej, ty... ale my se za ně nestydíme. A nejsi ty tenhle ten gender fluid už? Ne. Ne? Ne. Posaď se. Je tohle to téma cizí. Jo, ale ty hraješ hokej, fotbal, furt něco hraješ? Už tenis? Ne, hokej už nedám, hokej už nedám. Okay, letos jsem byl na soustředění našeho báječného týmu Olymp a zkusil jsem vlíst na led. Bylo to tak tristní, že jsem se šel převlíct, ale jsem domů. Nešlo to. Nešlo. No ale, tak to podívej, nejde. Od té doby, co jsi tu nebyl, si dostal českýho lva. Ano. Že jo? To je zvláštní. Za bábu u ledu, nebo jak se má? Bábu z ledu. No. Bába z ledu. Dokonce zvláštní je na tom to, že moje žena celkem vypouští moji kariéru, tak jakože bokem do herectví moc nebere, ale... A ví to, že jsi herec? Ví, no. To se domákla. Dokonce občas má uštěpačné poznámky na to téma, ale... Jaký, řekni, já to mám rád. Doma, řekni, co ti říká třeba? Ty tvoje herečky, to už je dávno, to už je pryč. A já říkám, hele, dostal jsem šavlí po ksichtě v malostranský povídce, mám tu jizvu? Ne. Zřítil jsem se s Tatrou 148 do Muránský propasti a přežil jsem živ a zdrav. Ale Pavle... Ne, tebe... čili film je jenom jako. Počkej, ale tebe by to nikdy ani nebavilo, kdybys neměl tyhle ty adrenalinové zážitky. Ty jsi to měl vždycky pěstivet, měl tohle prostě ty... vždycky jsi to chtěl. To bylo, no, mě to bavilo. No. Vždycky mě to bavilo. A ty jsi byl vždycky tenhle... Já jsem občas i pral. No. Jako doopravdy. Takže svoje máš v tomhle ohledu. Jo, mám. No, dostal jsi za to lva, což je krásný. A prosím tě, ta bába... To jsem chtěl říct právě, moje žena, která to dost přehlíží, no. Tak jsem to přivez domů v tom kastlíku. Ano. A ona to hned vybavila, aby příchozí vejda rovnou ve výši zraku viděl lva.
A hned pozvala sousedku, aby se přišla koupit. Jo, no protože... Takže tak podle toho jsem zjistil, že je na to možná trochu pyšná. A že to mělo cenu. Že to mělo cenu, jo, to jo. No ne, tak druhá věc je, to si sousedka jen tak nepořídí. Ta ne. Ne? Ta ne. Nějaká dobračka, jo? Ne, no. Tak já ji znám teda od dětství jejího. Ne od svýho. Ona je mladší trochu. Jo. Ona většina lidí už je mladších. Já, to se všichni ale... jsou mladší. Já jsem dokonce, moje vnoučata, když jsem točil teďka Krajinu ve stínu před dvěma lety, tak jsem měl hodně fousy. A oni říkali, dědo, ty už budeš asi hodně starý, viď? A jsem říkal, ano, milé děti, narodil jsem se v první polovině minulého století. Podívej, co jsem ti to tady zní bezvadně. Jo, no vidíš. Hmm. Tamto dítě, to byla moje první žena. Ano. Ale už tehdy byla tvoje žena. Já jsem tu roli dostal vlastně proto, že mi ta čepice slušela. No to já pamatuju. Pozor, ty v té době jsi byl v Příbrami. Ano. A... Ne. No, vracel jsem se do Příbrami z Karlových Varů. No, to byla první taková velká role a seriálová. Vůbec seriálová první, no. To já vím. Já jsem na to pyšnej. No. To dávají každý léto, když je, lidi jsou u vody, tak pak večer ještě mají přehradu. A můj brácha, jeden z bráchů, co se na to, oni se na to dívali v Německu jako na socialismus, oni z toho měli obzvlášť škodolivou zábavu, a tomu seriálu říkali Vodoměrka. Vodoměrka. Podle Jany, víš? Ano. Ale tak ještě tady máme fotku, tohle to je pár let starý. No a tohle je z takového propagačního plavání před Národním divadlem. No to na se tu bábu z ledu. Na bábu z ledu tam, ty uděláš takovýhle promo. Promo? To bylo v zimě, je vidět, jak to je vidět. Červenej. No, tam nikdo není na ulicích, nikdo není. Bohužel není ani sníh, ale musím říct, že za tím ostrovem ta Vltava tak smrdí, tam je bahno usazený. To není zrovna dobrý místo na plavání. Na kvalitu vody v téhle zimě? No, tak člověče, tam nelez do toho, ale... Já tam lez nedopatřením, já nevěděl, že to bude tak smrdět. Já jsem kdysi plaval, takový jsme měli kamarádský závod, ze Zbraslavy k železničnímu mostu. No. Ten jsem vyhrál, tenhle plavecký závod. Kolik vás plavalo? Asi 7, člověče. No. No. No, tak pak gratuluju. Jsem byl první, to je dobrý úspěch. Já čekal, ale že hlavně dva. To neplavali ani olympionici, takže já jsem byl nejlepší na světě. No ale tak počkej, no, měli bychom vysvětlit, protože diváci to netuší. Ty chodíš v kraťasech, co tě znám. Ano. Já jsem tě vlastně v dlouhých kalhotech nikdy neviděl. Ono není o co stát, vypadám jak blb. Ne, ale ty to nosíš přece i v poměrně krutých mrazech. Furt, tedy pořád. Pořád, že jo? Pořád, ano. Bez ohledu na počasí. Bez ohledu na počasí, je to dobrý. A co kolena? Kolenům to nevadí. Nesmíš stát a prochladnout. Musíš se pohybovat. Ty mi tváříš teplo. Plejtváš sice energii, ale tváříš teplo. Nemusím si doma topit, ale budu lítat po pokoji. No jak, jo. Jako ten tanečník. No ale tak tohleto otužování, to tě taky baví, vy? Jo, to je dobrý. To je přesně, no. To je výborný. A ty máš... To doporučuju všem. Prosím vás, teď je poslední šance začít. Protože kdybyste začínali v zimě, tak v zimě byste na to mohli umřít. Počkej, a jak se teda má začít? V létě se chodíš stejně koupat, ne? No. Někam do, třeba do Vltavy zrovna ne, ta je hodně studená, protože z těch přehrad to teče 4 stupně teplý, tak než to dojede do Prahy, tak se to neohřeje, ale zase to v zimě nezmrzne, má to výhodu. Jo, to je klika, no, že se nemusíš prosekávat na koupačku, jako. Jo, to se nemusíš prosekávat. Nepočkej, teda mám chodit jednou týdně třeba, nebo jako? Každý den, jo. Hele, a ty jsi bydlel vždycky mimo Prahu, to bydlíš pořád? No, to bude pořád, no. A vždycky... Dokonce teď úplně na vesnici, k takový malý výzce. A to je pořád stejná nebo jiná? To je furt stejná výzka. Jo. To je furt stejná výzka už 40 let. Jo. Jo, moc tam miluju. No ne, tak v tomhle jsi takový vzácný případ. Ty máš i stejnou ženu, že jo? Ano. Jako manželku. Manželku, myslím. No. Abychom byli přesní, aby ne, no tak já... Ne, nějak hloupě nevykládal. Já nemluvím o sportu, já mluvím o vztazích, ale... Ne, a tak v tomhle jsi
takovej držák. Vy to doma vedete jako sport, jo? Ne, ale u tebe jsem, bych no, si mohl říct, že děláš třeba vodní polo s nějakou kamarádkou, ale... To když tak by bylo, to se mi líbí akvabelky, víš, to bych provozoval. Ale já nemám ty lední pohyby. Pak další, kde seš ohromně dlouho, je Ypsilonka. Tam jsem už 30 let, 31. sezonu, no ty 30. Jsi... druhou jsem začal. A to je hezký na tobě, jo, že ty máš plno těch líbí. Parametrů, který držej, jsou stejný, divadlo. Baví. Když zkouším někde jinde, no. Tak vždycky při tom zkoušení, jak jsem zvyklý u nás, se vlastně může na zkoušce skoro všechno. Ano. Ježišmarja. Napíseme, nebo nám to Primula vystříhne tuhle čas. Tak tě, co jsem chtěl říct? Ne, že to máš rád, že tam si na zkoušce můžeš dovolit, co a když jsem někde jinde třeba zkouším, třeba hraju v docela velkém divadle v Litvínově, dvě představení a hrajeme... jmenuje se to Nadace Život 90, je to v Karolíně Světlý, takovej podnik, který se stará o seniory. Mm-hmm. Tam je takový malý divadilko, tam s Čendou a ještě s dvouma dámama hrajeme takovou anglickou konverzačku. Vždycky, když někde zkouším, v Příbrami jsem taky jako host byl, tak dojde na nějakou chvíli, když řeknu, prosím tě, tohle si dělej v Ypsilonce, tady ne. Tady nám to nedělá. Já jsem doma hned. Jo. Jsem rád, že jsem v Ypsilonce. Že jsi v Ypsilonce a ty jsi tam šťastný, ne? Já jsem tam šťastný. No. Já si pamatuju, že jsi byl šťastný, když jsi tam šel. No to jsem považoval a je krásný, za vítězství. Že ti to vydrželo. No. To by všechno vydrželo. No něco ne, Jenčku. No pánev, no. Pánevní dno. Takhle, za jednu pánev to stálo, ale jinak vlastně divadlo, vztahy, místo, kde žiješ, dá se říct i ta fyzická kondice, všechno drží, Pavle. Chceš slyšet skutečnou odpověď, nebo jenom takový, jakože zdvořilý? Řekni skutečnou, už tak to vyhodíme, no. Stojí to za prd, ale hlavně si z toho neposrat. Jo. No ne, tak to prostě, a co stojí za první no chůze. No protože ty bys chtěl jako lítat nějak rychle. No ještě no, furt bych i běhal a to nejde. Vždycky řeknu, když volám, Jarka volá něco, že mám a to já volám. Už běžím. Dozve se, nepřeháněj. Nepřeháněj, ale prosím tě, na druhou stranu, vždycky si můžeš vzpomenout na tu nilskou srágoru. Západonilská horečka. No. www.vysnilfever.com Co je to? To je adresa, kde se dočteš všechno. Po té horečce. Po této horečce, no. No, tak vidíš, tak to musíš brát, že tohle to je takový bonus za to, že jsi tak dobře obstál a že to je pro mě. To je pro tebe. Je, no, vidíš. To je dobrý na chůzi a na všechno ostatní. No. A propláchne ti to i pánev. Pavel Nový!